Drazí bratři a sestry, měl bych u příležitosti založení našeho sboru připomenout, jak se vynálezy v audiovizuální technice uplatňovaly v životě našeho sboru. Hlavně pro ty později narozené bych chtěl připomenout, že to byla doba, kdy tu snad nebylo ještě objeveno ani kolo, ale určitě nebyl zavedený elektricky ten silný střídavý proud. A třeba z takhle, Vypadala vícefázová míchačka. Ty nejstarší fotografie v životě našeho sboru, které mám, jsou víc jak 95 let staré, a to bylo ještě před dobou digitální a dokonce i celuloidovou. Tenkrát se fotilo na něco takového a obraz se zaznamenával na skleněnou tabulku. když si tyto fotky prohlížím, a dokonce některé lidi na těchto fotkách jsem měl možnost poznat, jsou pro mne takovým živým svědectvím opravdové víry a nadšení žít pro svého spasitele Pána Ježíše Krista. To bych se ale asi moc rozpovídal. Od roku 1957 se dají najít pohyblivé obrázky z života našeho sboru. I když zbor byl už oficiálně založený, stará škola, náš nynější kostelíček, byla tehdy vládnoucí dělnickou třídou využívána jako byty a bohoslužby se konaly na různých místech, třeba ve staré pekárně, kterou teď najdeme v areálu JZD pod komínem, kde mívají čápy hnízdo. To bylo ještě před dobou 4K HDMI, zaznamenávalo se tenkrát už sice na celuloidově, ale takové uzoučky, necelý centimetr široký pásek, ale pořád o elektrickém proudu, hlavně v takových technologiích, nebylo ani pomyšlení a vše bylo mechanické, tak jako třeba u té už modernější kamery. Na pružinku, V 70. letech byla snaha nejenom o dokumentaci, ale i o tvůrčí využití audiovizuální techniky. Vznikly i nějaké v podstatě povedenější videoscénky, jako třeba Cylinder, Pan Faráš přichází, a na večernicích byly populární diaseriály, A tady asi vzniklo označení Capitol Studio a tento pojem používáme často i dodnes. V roce 2007 skupinka mladých lidí od nás natočila několik videoscenek a z pastory našich sborů pořádala na střední školách v Třinci a Těšině besedy a pozývali na x -camp. Od 60. let se používaly nahrávky kázání a přednášek pro ty, kteří nemohli být přítomní osobně. Online přenosy jsou jakoby rozšířením a pokračováním této služby. Ať se mi to nezdá, už devátým rokem vysíláme pro stovky odběratelů. Audiovizuální technologie a nejen ony se dnes překotně mění. A tak bych chtěl zakončit příhodným slovem z božího slova. Proto smíme říkat s důvěrou. Pán přímě stojí, nebudu se bát, co mi může udělat člověk? Mějte v paměti ty kteří vás vedli a kázali vám slovo Boží. Myslete na to, jak dovršili svůj život a následujte je ve víře. Ježíš Kristus je tentyž včera i dnes i na věky.